tady Radniša, vás srdečně zdravím, vítám vás u Hedvábné mapy a pojďme se spolu podívat, co nám tento týden Hedvábná mapa bude chtít vyjevit. Nebo tento týden, tentokrát. Tak, co potřebujeme? Kostičky. Ještě bych potřeboval jednu kostku, pak třeba tohle žlutou. Jednu figurku. Jo, tak to jsou čity a tadyhle máme aspoň hrací krystal. Tak, a figurka tentokrát černá, takže černá to jsou transformativní změny v našem životě, které bývají docela jako silný emocionálně. Chodíme jít z pole existence, odtud budeme tentokrát vycházet. No a kam já jsem si dal podpisovací tušku? Tady. Chodí mi zase tradičně tři otázky. Chodí mi, o čem to doteď bylo. Druhá, co máme zohlednit v naší cestě. A pravděpodobný výsledek. Tak, a teď by to chtělo. Pardon, teď mi tady spadnul sáček. Tak, a teď by to chtělo začít. Tak. 26. A 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Dostáváme se do pole druhých a odpočítám 18 polí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tady se počítá dvakrát, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ty svou matkou. Ty svou matkou, ti druzí. Peskuješ se, o čem to doteď bylo? Takže peskoval ses, trýznil ses, hanil ses, schazoval ses. Ano, bylo to tak. Nemohl jsem mít dostatečně rád druhé lidi, když si k sobě nechoval city mateřské, když si nedokázal, když si dokázal opečovat. Já to si musím přečíst normálně a to nemůžu přiložit. Peskuješ se, trýzníš se, haníš se, schazuješ se, ano, je to tak. Nemůžeš mít dostatečně rád druhé lidi, pokud k sobě nechováš city mateřské, kdy se dokážeš opečovat, kdy se dokážeš pochválit. Teprve pak se můžou změnit i druzí, chovat se k tobě jinak, s úctou, s porozuměním. Takhle jen odráží tvůj mizerný vztah k sobě. No, to se nemile poslouchá, ale o tom to doteď bylo. Takže tam mohl být nějaký komplikovaný vztah, jo? Že se k vám někdo choval nepříjemně, mohl být jako vosy na vzadku ku příkladu, ale byl to důsledek toho, jak jste se vztahovali sami k sobě. Začíná to tím peskováním, trýzněním se, haněním se, schazováním se a to stačí, když to člověk dělá v mysli. Jo? To nemusí být, že ten druhý jako za to může, že ve vás vyvolá nějakou reakci. Dobře, o tom to bylo. Není potřeba o tom mluvit víc. 9. Co máme zohlednit? Asi v téhle záležitosti. 11. 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, domov. A 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cvičení. Domov. A cvičení.
ať už to bude yoga, pilates, tanec, běh, horolezectví, posilování, pohyb na čerstvém vzduchu nebo cokoliv jiného, máš to dělat pravidelně a soustavně. Není čas na výmluvy, není čas na jiné priority. Tvé tělo se chce cítit jako doma a chce se spojit s tvojí duší, ale nemůže, protože mu bráníš. Blokuješ svoji energii leností a výmluvami. No, takže jestli máme nějak vylepšit svůj vztah k sobě, tak vlastně skrze to fyzické tělo, které se chce spojit s duší. Ale mám výmluvy a mám, co ještě? Energii lenosti. A já z toho potřebuji vystoupit, začít pracovat s tím tělem a můžete si vybrat, co vám chodí. A tím se začne vylepšovat váš vztah k sobě. Takže když tohle zohledníte, tu péči o sebe, kterou věnujete svému fyzickému tělu, tak se něco uvolní v tom, co bylo. Tak, a teď ještě pravděpodobný výsledek. 17. Jedenáct. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, vnitřní pravda a jedenáct. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Odhánění. Jsi nespokojený a máš tendenci proti všemu bojovat? S lidmi radši nepřicházíš do steku, jen abys nemusel být přívětivý? Je čas duchovní očisty. Nechej odejít pocit viny, uvolni se, vždyť je po bitvě. Není s kým bojovat. Přijmi vše, jak je, a pak jdi za tím, co chceš. No, takže pravděpodobný výsledek je, že vlastně vám to hrálo do noty. Jo, že tam byl někdo, s kým jste mohli bojovat. Protože tam nebyl dořešený vztah k sobě. Když ho vylepšíte, zjistíte, že OK, vlastně chci být sám, vlastně nechci s těma druhejma komunikovat. A teď je čas na tu očistu, protože tam byl nějaký vnitřní bojovník, který se chtěl s tím druhým přijít o nějakou část své pravdy. Že tam nebyla, řekněme, partnerská rovina mezi vámi. A pak jdi za tím, co chceš. Takže půjdete víc svým vlastním směrem. Takže ten vztah nebo ta záležitost se bude projevovat teď už větší nezávislostí. Jo, najednou tam nebude, tak já k němu musím jezdit. Nebo tak já k němu pojedu, i když vím, že to zase bude o tom a o tom. Ne, možná to úplně pustíte. Jako, nepojedu tam. Tak bude stačit asi jednou za půl roku se vidět, něco si říct. Jo, že vlastně každý si půjdete víc svou vlastní cestou. No, tak asi tak. Chodí mi ještě za co poděkovat. 10, 11. A 18. Kamera dneska nějak mlží, nevím proč, světla tady je dost, vzory na ubrusu mám velký, tak asi je horko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, odpočinek a 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, luxus. Poděkuj za luxus, no. Asi si neuvědomuješ, že nějaký druh luxusu zažíváš. Potřebuješ si dopřát něco luxusního. Možná malý šperk, nové oblečení, boty, tašku nebo cokoliv, co vnímáš jako luxus, tedy něco, co si běžně nedopřáváš. Už třeba dlouho zvažuješ, že si zařídíš něco, co by zkvalitnilo tvůj život. Auto na leasing, úvěry, hypotéky. Tady máš potvrzení. Tím, že si dopřeješ luxus, získáš energii a nové perspektivy. Ale tady to není o tom něco nového, dalšího, ale vrátit se k tomu, co jsem si už pořídil a co už zkvalitnilo můj život. Byť třeba před 2 lety. A já už jsem se teď dostal do fáze nudy nebo omrzení. Takže je to o tom poděkovat znovu za luxus, kterého se mi dostává.
Byť to jsou třeba ty boty, které jste si koupili, já jsem si teď taky koupil 5prstý boty, já jsem za něj vděčný. Takže udržet si ten pocit vděčnosti za luxusu, který se mi už dostal, ne za to, že chci něco nového. Takže takhle. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.